Dobrý den, vítám vás na portálu setonroida.cz, mé jméno je David Zmuda a vedle mě sedí Jirka Pernica. Dobrý den. Dnes tu máme další díl Pařby na víkend a s ním pět parádních her. Jirko, ukáž nám první. Takže naší první hrou bude logická Lost Light od studia Disney. Tato hra stojí na Google Play 40 korun. Disney má za sebou už několik povedených Android her. Mezi ty asi nejznámější bych zařadil Where is my Perry, Where is my Mickey a další díly z této série. Tak Lost Light má celá hezkou grafiku a taky hodně pěkný hudební doprovod, takový příjemný. My si to dáme malinko na hlas, abychom to slyšeli. Tak, vydáme se do hry, do kampaně, kde jsme skončili, to znamená první kampaň. Je to nějaký 17. level, celkem je těch levelů 100. A Disney ještě slíbil, že bude další přidávat. Tak, v každém kole máme nějaký úkol, je to buď to nazbírat určitý počet spojení kostiček a nebo nahrát nějaké skóre a tak dále. To všechno samozřejmě prostřednictvím spojování těch kostek, protože to je základní princip té hry. Tak, my jdeme na to. Nyní tady budeme likvidovat kostičky podle toho, jak nám to hra tady nahoře zadá. Nyní tady musíme spojit kostičky o 4 prvcích a to 4x po sobě. Tak, jdeme na to. Vidíme, že na obrazovce se nacházejí i políčka, které mají číslo třeba 3 nebo 2 a to my musíme zakalkulovat do toho konečného počtu. To znamená, že když chceme spojit například další 4, tak si uděláme 4 tak, že spojíme 3 a 1. Akorát problém je, že nejsou u sebe, což je pro to zmizení z té obrazovky potřeba. My to necháme dojet do konce, ta hra je na čas a taky nesmíme nechat ty kostky jakoby přetéct přes obrazovku, jinak prohráme. Další kolo už se budeme soustředit na to, aby se nám to dařilo to ničit. Tak, nyní jsme tady prohráli a my si dáme ještě jeden pokus, kde už se budeme soustředit. Tak jinak, tato hra nabízí 100 levelů a těch jak kdyby úkolů, co tam můžete dělat, je zhruba 9. 9 druhů, my jsme vám řekli asi 3. Jednou hrajete na skóre, jednou máte třeba určený počet, kolikrát musíte spojit ty kostičky a v současném případě je to vždycky počet, jaké číslo máme spojit, takže 4x4. Ale ne vždycky tomu tak je. Jinak, jak Jirka říkal, za 40 korun nabízí prostě hra celkem parádní hraní. Tak vidíme, že nyní se nám to daří, což je super. Ale potom, až budete hrát level, kde například musíte spojit 6x po sobě 6 kostek, tak už to nebude úplně jednoduché. A to ještě ani nemluvím o situaci, kdy jich je třeba 9 nebo 10. Já si myslím, že pro ukázku by to stačilo a my půjdeme na další hru. Naší další hrou je parádní hra Tilt to Live od studia One Man Left. Je to druhý díl a stojí 60 korun. Tak, Tilt to Live 2, jejíž první díl byl dostupný pouze pro iOS zařízení a tento druhý díl si konečně můžeme zahrát i na Androidu, což je určitě paráda. Tuším, že už to David říkal, hra stojí 60 korun a jedná se o taky takovou postřelovku. Budeme zde lítat s takovou maličkou raketkou a vyhýbat se nepřátelským prvkům. Tak my si můžeme nastavit ovládání podle libosti. Můžeme si dát buď to ty dvě nadefinované polohy, anebo si nastavit custom podle toho, jak si zařízení nakalibrujeme. Tak my si vydáme do hry, budeme doufat, že nebudeme uhýbat moc z kamery a ukážeme si, jak se hra hraje. Takže tady máme tu raketku, vidíme, že tady lítají takové červené tečky, které nás nesmí se nás dotknout ani minimálně, protože bychom prohráli. Jinak je tady spousta power-upů, většinou jsou to bomby, které vyvolají takový radius a ten ty červené budíky proti nám požírá po nějaké ty zhruba 2 vteřiny, takže my se v něm můžeme jakoby schovat. Tak mezi další power-upy patří takovýto splash damage. A pak je tady i takový světelný meč, vypadá to hodně pěkně. Doufáme, že na to narazíme. Musím říct, že Jirko se zatím daří na to, že mluví, tak mu to jde celkem parádně. Taky můžeme říct, že na konci kol nebo v některých kolech jsou i bossové a vypadají opravdu parádně a proti každému se hraje jinak. Tak, my jsme bohužel skončili, mohli jsme ještě nahrát vyšší skóre tím, že bychom se trefili do toho terčíku, ale nějak se nám to nepovedlo. Tak, my to zkusíme ještě jednou. Jinak hra nabízí 2 módy, ten jeden je tento klasický a ten druhý je takový více hardcore. Je tam zpočátku o hodně více nepřátel a také se tam dříve setkáme s bossem. Tak, nyní jsme u toho power-upu, kde máme ten světelný meč a my jim můžeme likvidovat ty protivníky, že tou raketkou otáčíme.
Takže za mě určitě výborná hra. Nahrál jsem se ji na vlastně iOS zařízení týdny s kamarády, protože jsme se předháněli a opravdu nás to bavilo. A jsem moc rád, že i tento druhý díl je konečně pro Android, takže si ho můžu teďka zahrát i na svém HTC One. Tak já rozhodně taky doporučuju, mě hra opravdu nadchla, moc se mi líbí a myslím si, že za ty peníze to stojí a my půjdeme dále. Naší další hrou je OO od studia Rainbow Train za zhruba 39 korun. Tak je to další hra, která by se dala hravě zařadit do žánru postřelových her. My si dáme některé skóly, ukážeme si, jak se to ovládá. Ta hra má takový netradiční název, jak už říkal David, je to malé písmeno O a velké písmeno O. A tady vidíme proč. Protože ta hra tak vypadá i v praxi. My tady budeme hrát za tu bílou kuličku, která jezdí pořád dokola v těch kruzích. A budeme ji muset dostat do toho konečného kruhu. A to tím, že budeme přepínat její pozici mezi vnitřní a vnější částí toho kruhu. Pokud se chceme dostat do druhého kruhu, musíme tapnout na displeji vždy v okamžiku, kdy jsou ty kruhy u sebe, kdy se dotýkají, jako například teďka. Tak, tento maličký kružík uprostřed nám slouží k tomu, aby nám hru uložil. Je to vlastně jakýsi checkpoint a věřte tomu, ale bez něho by ta hra potom už byla nereálná, protože ty kola jsou tak složité, že si to za chviličku ukážeme a budete určitě potom věřit. Tak, ten princip jsem jinak ještě u žádné jiné hry neviděl, takže za to autory hry určitě chválím. Tak já musím říct, že dnešní parva je naplněna parádními hrami. Je to další hra, která se mi opravdu líbí a dokonce taky uvažuji, že bych si ji stáhl do zařízení. Ty variace těch kol jsou opravdu velké. Budeme tu mít ostny, které nás můžou různě zničit, budou různě vylízat z těch kol, znova se zastrkovat, anebo zde budeme mít tyhle ty kolečka v takových jakýchsi bublinách, které budou pohyblivé. Takže je opravdu další parádní hra. Tady právě vidíme o tom, o čem teďka mluvil ten David, jsou to takové ostny. V tomto případě jsou statické, ale i tak musíme měnit tu pozici mezi tady tou vnitřní a vnější částí, abychom se jim vyhnuli. Tak, já si myslím, že už se blížíme ke konci. My si poté ukážeme ještě jedno z těch netradičních kol, kdy se nám to prostředí malinko hýbe. Tak, ještě, že tady máme ty checkpointy, protože jinak by to opravdu nešlo. Tak, nám se docela daří, máme to natrénované. Můžeme Jirku pochválit. No, já si myslím, že je to další kolo pro ukázání té složitosti ani nebude třeba, protože tady to taky není žádná sranda. I když se nad tím zamyslím, tak stačí pouze udělat tento krok. Tak, já už věřím tomu, že se blížím k cíli. Tak Jirkovi se opravdu daří. Tak, ne, ani zdaleka se neblížím k cíli, ale ještě tomu dáme šanci a my se do toho cíle prostě dostaneme. Takže za mě určitě hodně povedená hra. Já myslím, že tohle to necháme, ukážeme si ještě to kolo, kde se nám hýbe prostředí, protože jsem viděl do ptáce, že to kolo, že ještě pokračovalo to kolo. To byl docela dobrý nápad. Tak dáme si tohle jakoby kampaň a vidíme, že se nám ty kruhy hýbou, jako bychom byli opilí, nebo nevím ani jak to vyjádřit. A ta hra potom nabírá úplně jiné otáčky. A nejenom, že se nám hýbe prostředí, ale můžete si všimnout vpravo nahoře, dokonce i texty ve hře, které nám značí, kolikrát jsme umřeli, se nám hýbou také. A ten princip zůstává stejný. Takže určitě výborná hra, rozhodně doporučuji si ji koupit a my si ukážeme další. Naší předposlední hrou je Demon Rock od studia Crescent Moon Games. Jirko, ukáž nám ji a myslím, že je zdarma. Tak ano, jedná se o hru, která je zdarma. Budeme zde hrát za hrdinu a k tomu ještě další jednotky, které nám budou pomáhat v boji. Na počátku hry si zvolíme buď to válečníka a nebo lučišnici a poté se rovnou vydáme do hry. Vidíme, že základní nabídka nabízí tady několik položek. Jednak je to údaje o hrdinovi, můžeme tady dokupovat armory, různé opasky, brnění a taky samozřejmě i zbraně. Tak, tím dalším prvkem z menu jsou jakoby vlastně továrny, nebo ne továrny, ale prostě prostory pro naše vojáky a zde vidíme všechny jednotky, které si můžeme poté v boji povolat. Jsou tady jejich popisek a taky proti komu jsou silní
tak toho mi potom bude muset využívat v boji. Tak, my se vydáme tedy na level 8, jehož cílem je zničit nepřátelskou základnu. Tak, zde si můžeme navolit jednotky, které chceme, aby s námi bojovali. Vidíme, že můžou být maximálně 4 a my se vydáme do hry. Tak, v těch jednotkách bude ten strategický prvek hry, kdy vlastně musíte posílat dopředu silné, dozadu číšníky, dále je podporovat svým hrdinou a samozřejmě snažit se dobít hrad nebo osvobodit někoho u protivníka. Tak, tady dole vlevo se nám zobrazuje jídlo a vidíme, že jednotky stojí určitý počet toho jídla. Tak, my jsme poslali několik jednotek, na které jsme měli tady jídlo a vydáme se do boje. Našeho hlavního hrdinu ovládáme vlastně ta paní na display, tam kde klikneme, tam ten hrdina jde. A to platí samozřejmě i pro útok, takže když chceme zaútočit na konkrétní příšeru, tak na ní prostě klikneme. Při tom bojování nesmíme zapomínat na posílání našich jednotek, protože jak vidíme tady nahoře ty nepřátelské meče, které jdou proti nám, tak ty signalizují naše protivníky a ta báze na konci je vlastně ten hrad, který musíme zneškodnit. Tak většinou je dobré sondovat ty protivníky, podívat se, kdo proti nám jde a poté podle toho posílat naše jednotky. Naše hlavní hrdinka má několik skillů. My například použijeme skill, kde sešleme z nebe takovou smrš šípu, ale to až na další protivníky, no bohužel se mi to nepovedlo a dal jsem to jenom tak. Tak. Každopádně ten skill vypadal pěkně a věřím, že by nadělal paseku v protivnících. Jinak Jirko, ten tvůj hrdina má i další skilly, tak nám je ukáž. Tak tím dalším skillům, ten další skill je, že vytvořím kopii a potom tady střílí moje další hlavní hrdinka a ti nepřátelé si mě s ním potom pletou. Tak, pak je tady ještě jeden skill, který nám teďka bliká. Jedná se o zrychlení attack speedu a řekl bych, že je to možná i takové nějaké 100%, protože podívejte se sami, jak rychle střílím teďka. Tak, už se blížíme k té bázi. Samozřejmě opět nesmíme zapomínat posílat naše jednotky a poté, když ji zničíme, tak jsme samozřejmě to dáme kolo vyhráli. Za chvilku se nám reusne ten skill, který jsme předtím vyčerpali, jenom tak pro nic za nic, ale nyní ho tady použijeme a uvidíme, co to udělá. Vidíme, že je docela solidní damage a my jsme zničili nepřátelskou bázi, to znamená, že jsme vyhráli. Za každé kolo získáme peníze a ty, jak už jsem jednou říkal, můžeme utrácet za novou výbavu v menu. Tak já si myslím, že pro ukázku by to stačilo, my půjdeme na další hru. Naší poslední hrou je také hra od Crescent Moon Games, jmenuje se Minds of Mars a stojí 98 korun. Tak hra stojí 98 korun, to je téměř stovka. Každopádně většina herních magazínů ji hodnotí hodně pozitivně. Davide, zkus nám říct, kdo například patří mezi ty, kdo hodnotí kladně. Tak třeba hodně známí jsou Touch Arcade, ti dali hodnocení 4,5 z 5, nebo i Pocket Gamer. Dále tu máme třeba 5 z 5, dali Updaily nebo Games in the Pocket. Takže opravdu spousta, a to jsem ještě nevyjmenoval všechny, ale spousta recenzentů to hodnotí velmi dobře a z toho, co jsi mi ukazoval, bych s nimi souhlasil. Takže teďka si řekneme něco o této hře. My jsme vlastně najati nějakou společností, která se nachází na Marsu, abychom vlastně kopali v dolech a samozřejmě i tak ta hra má nějaký ještě další alternativní příběh, ve kterém se budeme utkávat s protivníky a i například bossy a podobně. Základem hry je tedy kopání. Je to něco podobného jako terárie. Budeme zde shromažďovat různé suroviny, poté můžeme například diamanty můžeme řezat, můžeme z nich dělat další předměty a ty spojovat v různou výbavu a podobně. Hra se ovládá tím způsobem, že se dotýkáme levé strany displeje pro pohyb. Pokud chceme použít jetpack, tak stačí tím prstem táhnout jakoby nahoru a potom tím hrdinou pohybovat ve vzduchu. Náš hrdina má taky zbraň, kterou vytáhneme tím, že tapneme na pravou stranu displeje a poté už jednoduše míříme. Pokud běžíme a stiskneme pravou stranu, můžeme vyskočit. A to si myslím, že by pro tu základní ukázku stačilo a my se vydáme do těch dolů. Jinak možná jste si všimli, že hra má systém dne a noci, že se nám změnilo počasí, teda počasí spíše denní čas. A jinak Jirka tak trošičku neřekl přesně ten příběh, ale jinak příběh je strašně důležitou částí této hry a je jeden z nejvíce vychvalených faktorů tady. Samozřejmě my ho tak moc neznáme, protože hru nemáme dohranou. Přesně tak. Vydejme se tady dolů. Přesně tak, hráli jsme jenom chviličku, není to ještě na nějakou úplně kompletní recenzi,
Ani tuším, že nevyjmenujeme všechny ty prvky, které v té hře můžeme dělat. Každopádně vydáme se do těch dolů. Tak vždy si musíme kontrolovat palivo, protože když nám dojde, tak se jakoby už nemůžeme dostat nahoru. To znamená, že hra nás automaticky teleportuje na povrch a vezme nám všechny suroviny, které jsme vlastně vytěžili, což pro nás není moc dobré a proto je potřeba to správně kontrolovat. Tak my tady budeme kopat. My kopeme tím, že prostě podržíme ten prst do strany, kde chceme kopat. Kopat můžeme do všech směrů, kromě samozřejmě horní strany. Tak tady máme nějaký materiál, který zřejmě neprokopeme, tudíž se zkusíme vydat někde dále. Tak tady máme například nějaký materiál, který půjde rozkopat. Tak pokud se v něm nachází nějaká surovina, tak nám to okamžitě přibude do našeho inventáře, který se nachází tady vlevo nahoře. A zde můžeme vidět jednak naši výbavu a také potom samozřejmě to, co zrovna vlastníme. Tak bohužel si nemůžeme vyměnit žádnou zbraň, protože máme jenom tu základní a stejně tak i vlastně ten rýč. Je to rýč? Dalo by se říct, že jo. Nebo nějaký krumpáč. Krumpáč. Jinak tato hra je opravdu velmi komplexní, takže můžete tu stavět věci, budete tu mít parádní souboje s bossy, je tu skvělý příběh. Prostě já myslím, že i za tu 100 korunů to stojí. Na první pohled se to fakt špatně ukazuje, protože to vypadá, že tady prostě pouze jenom kopeme a nic dalšího tady není. Ale pokud například zhlédnete video, ten trailer celkový té hry, tak jsou tam ukázány i další prvky, co všechno tady můžete dělat a je toho opravdu hodně. Tak já si myslím, že pro krátkou ukázku by to stačilo a my se tady s vámi v této pařbě loučíme a budeme se na vás těšit u dalšího dílu. Naviděnou. Naviděnou.